Jeho křehké naděje a následná konfrontace s realitou světové politiky je dodnes bolestným momentem českých dějin. Tank 1200. Pálit. Armáda československého státu se přitom už podruhé ve svých krátkých dějinách ocitla v absurdní roli, kdy po všech přípravách a výcviku vojsko dostane jediný pokyn – nebránit se. Rok 1968 začal pro československou armádu obrovským skandálem a pokračoval pozoruhodnými zvraty. O skandál se postará vlivný komunistický generál a poslanec Jan Šejna, který je ještě v lednu spolehlivým důvěrníkem prezidenta a vůdcem hnutí na jeho podporu. Už v březnu z něj však bude přesvědčený antikomunista spolupracující se CIA. Jak se to mohlo stát? Osud generála Šejny vlastně už po osvobození se spojil s komunistickou stranou Československa, snažil se dělat velkou stranickou kariéru, dokonce si vzal vdovu po významném představiteli KSČ. Zvláštní na tom je, že vlastně on nebyl klasickým typem vojáka, on byl politruk, on byl politický důstojník, což byla pozice svým způsobem zvláštní. Takovou funkci armáda třeba první republiky vůbec neznala, ta byla zavedena až po skončení druhé světové války a stala se okamžitě doménou komunistické strany. V 60. letech v armádě existovaly tři hlavní odlišné skupiny důstojníků. Jednak zkušení vojáci, kteří zažili boje druhé světové války, jednak představitelé mladší generace, která si po válce vybrala působení v armádě jako povolání s určitou odborností, a pak také skupina stranických kádrů. To ovšem komplikovalo chod armády a způsob rozhodování. Ten rozpor byl v tom, že ti straničtí kádři, nebo ti, kteří přišli ze stranického náboru, tak nedostačovali po vojenskou odborné stránce. To znamená, že tomu vojenskému řemeslu nerozuměli. Což samozřejmě vyvolávalo pnutí mezi právě těmi starými frontovými vojáky, když to řeknu nadneseně, a právě těmi politruky. Zároveň byl problém i v tom, že tyhle ty vlivy politický zasahovaly i třeba, řeknu, do bojové činnosti, protože z úhlu pohledu KSČ bylo, by se říct, téměř důležitější, než aby ten voják uměl dobře bojovat, tak aby věděl, zač má bojovat. Úspěch v armádě tedy už nutně nevyžadoval odborné znalosti či bojové zkušenosti. Naopak k němu byla potřeba politická obratnost. Generál Šejna byl poměrně velký kariérista, snažil se získávat nejrůznější kontakty, nejrůznějšími protislužbami si zavazovat různé významné lidi. On se spřátelil s Antonínem Novotným mladším a Antonína Novotného staršího jako prvního tajemníka UVKSČ a prezidenta republiky měl údajně informovat o tom, jaká je skutečná situace v armádě. Za odměnu byl generál Šejna samozřejmě povýšen. V roce 63 se dostane na ten samotný nejvyšší bod politické správy uvnitř armády a vlastně se stane nejvyšším politickým generálem Československé lidové armády. V roce 1950 je Šejna svobodník. Za 4 roky už major. Major, plukovník, generál. V civilu poslanec Národního shromáždění. Prosím vás pěkně, jaké úkoly řešíte v Národním shromáždění vy jako poslanec voják? No já myslím, víte, že ta práce poslanců je stejná, ať jsou vojáci nebo civilisté, záleží na tom, jaký je charakter jeho obvodu a v jakém výboru pracuje. Já sám jsem pracoval v zemědělském výboru a v komisi pro kontrolu nad výkonem trestu. Jan Šejna se stal úspěšným člověkem, který si naplno užíval atmosféru zlatých 60. let. V zásadě se dá říci, že na začátku 60. let z mnoha důvodů dochází k uvolnění, které je samozřejmě nejvíc zřetelné třeba v určité oblasti kolem umění, filmu, kultury. Dokonce bylo dovoleno si dělat legraci z generálů, tedy těch fiktivních. To jsou jste. Žrádlo. Počkejte, já nevidím, moment. V
Šejna se dokáže sám o sebe i o svoji rodinu velmi dobře postarat. Nejenom pokud jde o fungování uvnitř aparátu strany a armády, ale dlouhodobě se ví, že má jakési velmi zvláštní styky s jinými ženami než se svojí manželkou. Když byl v čele toho sekretariátu na ministerstvu, tak si tam našel milenku. Když se to provalilo, tak dotyčná musela odejít z ministerstva. On jí začal doplácet rozdíl ve mzdě, protože šla platově dolů a údajně tehdy se začínají datovat ty jeho finanční problémy. Kromě toho měl určité zřejmě umělecké ambice, snažil se obklopit zajímavými lidmi, herci, aby na sebe upoutal pozornost, tak je po různu hostil a tímhletím způsobem se vlastně okolo sebe vytvořil takový okruh lidí, které do určité míry vlastně musel i financovat. Slibuje nejrůznější úslužby, nechává si je zaplatit, půjčuje si peníze. On kšeftoval s armádními automobily, přeprodával je do civilu. No tak je pravdou to, že jsem skutečně soudruhu Šejnovi dal 18 000 korun, aby mi zakoupil starší vůz. A Šejna prodával vozy? No, měl snad někde známosti. Nabízel auta z Tuzexu a na tyhle ty auta vybíral zálohy. Ovšem ne vždy ta vozidla dodal. Podobné obchody pomáhali vést Šejnovi okázalý soukromý život. Kupuje si v Davicích vilu, pořizuje si milenky. Přímo proti Ministerstvu národní obrany svému pracovišti získává garzonieru pro 22-letou Evženii Musilovou. To jsou kšefty, které normálně se rozjíždí obrovským způsobem. Jsou tam kšefty s nějakými materiály na chaty. Půjčoval si, pak se ty dluhy snažil třeba řešit tím způsobem, že sázel Sazku, ale pochopitelně nevyhrával. Mluvil jako pán Bůh a všichni ho měli rádi. Se dozvěděl i o tom, že dobrým artiklem by mohlo být třeba osivo pro zemědělce, to jsem také říkal semínkový generál. V zemědělství panoval nedostatek jetelových semen a tak Šejna s velkou přirážkou začal rozprodávat armádní zásoby. Za dobu, kdy byl ve funkci toho nejvyššího politického generála, tak nikdy ho nikdo nekontroloval. Prostě ta důvěra aparátu strany i samotného ministra obrany byla natolik velká, že nepokládali za nutné a důležité, aby na Šejnu přišla jakákoliv kontrola. A jaké on měl vlastně vojenské vzdělání? Vojenské vzdělání neměl žádné, měl 4 třídy reálného gymnázia. Všem k tomu, aby mohl být generálem, dokonce i plukovníkem, musí mít vysokoškolské vzdělání. Generál Šejna ovšem v roce 1953 se pokouší udělat přijímací zkoušky do vojensko-politické akademie a tyto přijímací zkoušky neudělal. No a prosím vás, jak to jde tedy dohromady? Neudělal zkoušku do vojenské akademie, nemá ani maturitu, ani vysokou školu a najednou je generálem. Kdo ho do této funkce vlastně navrhoval? Šejna nesplňoval všechny předpoklady pro povýšení do funkce generála a Novotný tehdy prohlásil, že pokud nebude povýšen Šejna, tak nebude povýšen nikdo. Prezident Novotný po léta nad Šejnou držel ochranou ruku. Ale během podzimu roku 67 už sám rychle ztrácel svůj vliv ve straně i společnosti. Na podzim 1967 pak dojde ke strahovským událostem, které vlastně zase ještě oslabí pozici Novotného a jeho příznivců ve vedení komunistické strany. Jde o to, že vlastně na strahovských kolejích vypadává světlo, studenti se nejsou způsobilí připravovat na výuku, takže žádají, aby k těmto událostem nedocházelo pod heslem chceme světlo, což ovšem v dané situaci také má jistý politický přesah. Proti studentům pak zakročí bezpečnost, dojde k tvrdému zásahu, jsou tam zranění. Jeden mě zkroutil ruku, přiskočil druhý a začal hovořit. Říkal, ty svině, jedna po tobě jdu od začátku, konečně jsem tě dostal. Když jsem viděl, že to nemá cenu, tak jsem jim říkal, že půjdu s nimi dobrovolně, ať mě nebijí. No nebrali na to nějak ohled a s výkřiky, ty kurvo studentská, ať dám komunistu, ať dám gestapáku.
mě táhli z bloku ven za stálého bytí. Veřejnost je tímto zákrokem pobouřena. Vedení strany státu musí slíbit, že zásah vyšetří, ale to už je samozřejmě v běhu celá řada dalších věcí, které se nasčítají a které vedou v prosinci 1967 k tomu, že Antonín Novotný vlastně ztratí úplně důvěru ústředního výboru komunistické strany. V prosinci na oficiální návštěvu přilétá Leonid Brežněv. Soudruha Brežněva srdečně privítal prezident republiky Antonín Novotný a další představitelé strany a vlády. Antonín Novotný spoléhá na jeho podporu, ale té se mu nakonec nedostane. Hned po novém roce 1968 se koná lednové plénum, na němž se má rozhodnout, kdo bude prvním tajemníkem strany. Novotný byl ve fázi, kdy se rozhodovalo o odchodu z jeho klíčové funkce, to znamená prvního tajemníka komunistické strany Československa. V této chvíli ho chtěl podpořit vlastně jeho spojenec v armádě, generál Šejna, který měl ekonomické ambice v té armádě a záleželo mu na tom, aby Novotný zůstal u moci. Proto vlastně Šejnak vyvolal takovou akci, která měla Novotného podpořit ze strany armády. Šejna napsal otevřený dopis obhajující Novotného a snažil se, aby se pod ním podepsali všichni představitelé armády. Tento dopis, který Šejna inscenoval, obsahoval, že v osobě soudruha Novotného je stělesněná záruka správné cesty vpřed, že se soudruhem Novotným je spjata celá historie strany, moderní historie strany, že jako soudruh Novotný nikdy nesklamal pod jeho vedením a tak dál. Čili působilo to velmi tak nějak sugestivně, upozorní, že dopis byl několikrát měněn a že boj o tento dopis trval 3 dny. Ani tato akce však Novotnému nepomohla a prvním tajemníkem UVKSČ se stal Alexandr Dubček. Novotný zatím zůstal v roli prezidenta, ale jeho pozice byla křehká. Šejna byl nadán zvláštní přirozenou chytrosti a nebylo pro něho problémem dovodit, že jeho bezpečnost je ohrožena. V polovině února byl Šejna obviněn z trestného činu rozkrádání socialistického majetku, ale stále měl poslaneckou imunitu. Šejna snažil se využít svých kontaktů v armádě na nejvyšší armádní funkcionáře, snažil se i vlastně využít těch vazeb na prezidenta Novotného, ovšem z tohle toho mu nic nevyšlo. Nechal si opravit auto a scháněl peníze. Před přáteli se nechal slyšet, že by raději spáchal sebevraždu, než by šel do vězení. Ti vězni dostávají strašně do těla, říkal prý vylekaně. Navštívil také zástupce ministra obrany generála Janka, který právě pobýval v lázních. Za zavřenými dveřmi s ním diskutoval 10 hodin. 1 hodina, asi 35 minut, slyším nějaký pohyb v chodbě. Jdu, otevřel jsem, vidím generál Janko v pyžamu a s ním generál Šejna. To bylo 20. Ano. 20. února. 4 dny před Šejnovým útěkem, ale je tu i další záznam. Jestli generál Janko souhlasí s tím, aby generálu Šejnovi z fondu kázeňského řádu, tak aspoň to mám zkrácené, mám za to, že to je správné, byla povolena dočasná půjčka 10 000 korun, kterou by vrátil, až dostane dotaci. 10 hodin zde spolu mluvili. O čem, to se už zřejmě nikdo nedoví. Co Jan Šejna mohl na generálu Jankovi chtít? Jenom těch 10 000? 21. února obdrželo Národní shromáždění žádost o zrušení imunity poslance Šejny. K rozhodnutí mělo dojít během týdne. Šejna pro svého syna a novou milenku opatřil diplomatický pas. 23. února manželce oznámil, že jede na výlet do Českého lesa. Nasedl do auta a spolu s milenkou a synem zamířil do Itálie na americkou ambasádu v Římě, kde kontaktoval CIA. Poslanec a tajemník hlavního výboru komunistické strany Československa na ministerstvu národní obrany generál Jan Šejna uprchl do ciziny. Pro finanční machinace v zemědělství získal později přezdívku Semínkový generál, odebral se do péče Pentagonu. To je on.
Zpráva o tom, že Jan Šejna utekl z Československa, je publikována až 5. března. To znamená, tam je prodleva několika dnů, kdy se vlastně řeší nejenom ten útěk samotný, ale i škody, které útěkem vznikly. V prostředí armády to znamená, že vlastně se analyzuje, co všechno Šejna věděl, co znal, k jakým materiálům měl přístup. Co vlastně Šejna odnesl za sebou? Podľa správ vieme, že niesol zo sebou len aktovku. Čo mal v nej, prirodzene nie je známo. Ovšem Šejna z titulu svojich funkcií veľmi mnoho vedel. Vypukl veľký skandál. Shodou okolností to bylo i vlastne v době, kdy tady přestala platit cenzura, takže média o tom široce informovala. Proběhlo vyšetřování uvnitř armády. Kdo s kým přišel do styku? S kým Šejna hovořil, které papíry podepsal, ke kterým informacím se dostal. V armádě došlo k dramatickým změnám. Muselo odejít přes 30 důstojníků, včetně ministra obrany, a generál Janko se zastřelil. Sebevraždu spáchal i šéf vyšetřování Šejnova případu, podplukovník Počepický. Šejnova aféra nakonec stála Novotného funkci prezidenta. Večerní Praha jako první oznamuje 22. března pád Novotného. Na ulicích se sice nejásalo. Ovšem podle průzkumu veřejného mínění jen 8% Čechů a Slováků litovalo, že Novotný odchází. Naprostá většina tedy byla proti němu. Hlava padla, systém zůstává. A to si asi právě v této chvíli lidé nejvíc uvědomili. Teď jde o reformy. Generál Václav Prchlík je na začátku roku 68 významným inovátorem, usilujícím o nové pojetí československé armády, méně závislé na Varšavské smlouvě. Na jeho konci už bude vojákem bez funkce s výhledem na pobyt na Borech. Generál Prchlík vlastně představuje tu skupinu těch stranických kádrů, které přišly po únoru 1948 do armády. Po celé svoje působení v armádě působil v politickém nebo ve stranicko-politickém aparátu. To znamená, že zastával funkce od těch nejnižších stupňů až vlastně se stal náčelníkem hlavní politické správy. Svým způsobem to voják nebyl. Byl to prostě politik v uniformě. Byl to člověk, který především měl za úkol bdít nad morálním a politickým stavem armády a současně i aplikovat všechna politická rozhodnutí, všechny směrnice, usnesení sjezdů do armády. Generál Prchlík v těch počátečních letech svého fungování jako náčelník hlavní politické správy byl pochopitelně na straně Novotného, ale postupně si začal uvědomovat tu situaci v armádě, která není dobrá, a začal navrhovat určité změny, které tu situaci měly zlepšit. Novotný mu ty změny měl údajně přislíbit, ale nesplnili. Budování Československé lidové armády bylo od poloviny 50. let určeno vstupem do vojenského paktu socialistických zemí Varšavské smlouvy. Jako jeden z mála členů tohoto paktu Československo nemělo na svém území trvale umístěné jednotky sovětské armády. V 60. letech spatřujeme zjevnou snahu Sovětského svazu o umístění svých vojenských sil na území Československa. Ten důvod byl, si myslím, především strategický, protože to znamenalo přiblížení těch sovětských jednotek k plánovanému válčišti, to znamená k západnímu Německu. Dalším důvodem ale byla i určitá nedůvěra, myslím, k Československé lidové armádě, protože ty její síly byly relativně omezené. Ty tlaky, které byly, zvlášť třeba právě za prezidenta Novotného, tak on se snažil vykompenzovat tím, že, když to řeknu trošičku uměle, navyšoval počty armády. Občané jsou povinni vykonávat službu v ozbrojených silách podle zákona. Proto každý zdravý mladý muž se zpravidla jednou za život octne tady. Odvodní komise vás uznala schopný vojenské služby, jste odveden. Máte nějaké připomínky, dotazy? Žádné připomínky nemám. Můžete odejít. Je rozhodnuto. Z mladého muže se stal branec. Tedy člověk, který ví, že jednoho dne mu pošta doručí lístek, na který se těší, nebo také ne,
ale na který je v každém případě zvědavý. Kam to bude, jaké to tam bude. Profesionálních vojáků bylo zhruba 60 tisíc a byli doplňováni více než 200 tisíc vojáků sloužících v rámci dvouleté povinné základní služby. Jsem vždy připraven stát pevně v řadách ozbrojených sil Československé socialistické republiky po boku sovětské armády i armád ostatních socialistických zemí v boji proti jeho nepřátelům a nasadit i svůj život k dosažení vítězství. Tak přísahám. V rámci Varšavské smlouvy se konala různá vojenská cvičení, někdy většího rozsahu, někdy menšího rozsahu. Procvičovaly se různé scénáře. Zpravidla ten scénář vypadal tak, že dojde k přepadení Československa. Československo se brání velmi intenzivně, práce za hranicemi, se podaří Československu ten útok armád na to zastavit a následně přejít do protiútoku s tím, že vlastně do Československa přichází sovětské jednotky, které vytvářejí druhý sled a potom teda se postupuje dál na západ. Cvičení byla náročná ekonomicky a pro civilisty v daných oblastech znamenala mimo jiné i pole rozježděná tanky. Na dosud nejrozsáhlejší cvičení Vltava v roce 66 bylo tedy nutno obyvatelstvo připravit. K vojenskému cvičení spřátelených armád Vltava hovoří náčelník hlavní politické správy Československé lidové armády, generálporučík Václav Prchlík. Někteří občané se zamýšlejí i nad otázkou škod. No těm se pochopitelně nevyvaruje. To by byla iluze. Cvičení Vltava bylo jiné než předešlé. Od prosince roku 65 totiž existovala mezivládní dohoda o rozmístění sovětských jaderných zbraní na československém území. Cvičení Vltava bylo charakteristické tím, že se dosud jednalo o největší cvičení spojenecké, které proběhlo na našem území. Procvičovalo se zadržení hromadného úderu nepřítele jadernými zbraněmi a zároveň i my jsme procvičovali odvetný úder jadernými zbraněmi proti nepříteli z NATO. No a my se musíme pochopitelně připravovat na nejtěžší variantu vedení války, pokud by ji imperialisté rozpoutali. To znamená na raketonukleární válku. Československá generalita se bála v případě ozbrojeného konfliktu především nasazení jaderných zbraní. Při takovýchto cvičeních se vlastně kalkulovalo s možnými počty ztrát nejenom z řad vojáků, ale z řad civilistů. Bylo tedy patrné, že ty ztráty by byly enormní. To znamená, pro normálně uvažujícího odpovědného člověka bylo jasné, že tato cesta je cesta vlastně do pekel. Tam šlo o to, že v podstatě Československo jako součást Varšavské smlouvy nemělo svoje vlastní pojetí obrany. Že bylo součástí Varšavské smlouvy a tam se uvažovalo o kolektivní obraně, ale neuvažovalo se o obraně území vlastních jednotlivých států. Za Novotného se o takových věcech nesmělo oficiálně mluvit, ale s příchodem Dubčeka se všechno změnilo. Najednou ten strnulý Novotný je nahrazen někým, kdo se umí usmívat na veřejnosti, kdo umí byť třeba komplikovaně, ale umí hovořit s lidmi, lidé jsou dokonce ochotní i naslouchat, protože to nejsou stranické fráze, tak jak ze sebe sypal Novotný a tento ještě musel číst. V této atmosféře byl generál Prchlík Dubčekem jmenován vedoucím 8. oddělení UVKSČ, které politicky řídilo ministerstvo vnitra a obrany a další ozbrojené složky. V této funkci začal připravovat novou československou vojenskou doktrínu, vyvíjenou vojenskými akademiky.
Tak v rámci Československé lidové armády existovala vojenská politická akademie Klementa Gottwalda se sídlem v Praze, která sdružovala velkou řadu zajímavých osobností. Spíše to byli lidé, řekněme, sice v uniformě, ale určitého humanistického zaměření. To bylo uskupení lidí, které mělo, dalo by se říct, nonkonformní názory na tehdejší armádu a rozvíjeli tam teorie, které ani velení armády nebylo kolikrát milé. V květnu řada vojenských i civilních odborníků rozeslala politikům dokument Memorandum 68. Bylo konstatováno, že vlastně jakýkoliv vojenský konflikt se Západem bude vést k likvidaci Československa a Čechů a Slováků jako národu. Takže je lepší místo zvyšování napětí to napětí snižovat, navazovat nějaké přátelské kontakty, opustit, řekněme, trošku tu ideologii a tu strategii té Varšavské smlouvy tím, že budou navazovat vzájemně výhodné bilaterální kontakty. Václav Prchlík nejdůležitější pasáže memoranda zařadil do oficiálních stranických dokumentů. To vyvolalo prudké reakce ze strany představitelů ostatních socialistických zemí. Sovětský svaz změny v Československu v roce 1968 nejdříve přivítal. To bylo odstranění Novotného a nástup Dubčeka, ale v momentě, kdy dojde ke zpochybnění pozice komunistické strany uvnitř společnosti, tak Sověti začínají velmi bedlivě ten vývoj v Československu sledovat. Jak se původně zdálo, že dojde pouze k výměně nomenklaturních kádrů, to znamená, že stará garda komunistů semknutá okolo Novotného odejde do ústraní a na jejich místa nastoupí nové mladé kádry, které budou provádět stejnou politiku, budou věrni tomu vedení v Moskvě a budou plnit direktivy, které z Moskvy přijdou, tak se tak nestalo. Nasledovala řada výtek a doporučení. Kromě požadavku zrušení vojenské politické akademie Klementa Gottwalda, Sověti požadovali také přeložení vojenského cvičení Šumava, plánovaného tradičně na září, již na jaro. Zvláštností toho cvičení bylo v tom, že na našem směru, to znamená na směru Československého frontu, který jsme stavěli, tak bylo naplánované velmi silné uskupení nepřítele. Což byla taková klička, která dovolila sovětskému velení to, že na naše území přisunuli velké množství spojeneckých vojsk. Což znamená, že vlastně to cvičení mělo skrytý charakter toho, že vlastně budou zde vytvářet jakousi nátlakovou sílu nebo nátlakový prostředek pro to, aby se podařilo zvrátit ten vývoj v Československu. To cvičení Šumava mělo skončit na konci června, nicméně, i když formálně skončilo, tak ta sovětská vojska a polská vojska tady nadále setrvávala. Oficiální výmluva číslo jedna zněla, my chceme to cvičení pořádně vyhodnotit. Další oficiální výmluva zněla, máme nějakou poškazenou techniku a potřebujeme ji opravit a k tomu potřebujeme nějaký čas. Zůstalo zachováno i spojení mezi Moskvou a jednotlivými jednotkami, což je vlastně předzvěst toho, že ty jednotky tady zůstanou delší dobu a budou tady mít nějakou svoji úlohu. A tohle to všechno generál Prchlík jasně pojmenoval. 15. července generál Prchlík uspořádal tiskovou konferenci, které se zúčastnila i západní média. Sám jsem se zajímal o otázku, zda existují ve Varšavské smlouvě nějaká ustanovení, která by dávala ostatním partnerům právo své volně rozmisťovat nebo dislokovat své jednotky na území ostatních členských států. Prošel jsem všechny dostupné materiály a v žádném z nich jsem podobný článek nenašel. Naopak zdůrazňuje nutnost respektovat svrchovanost států, jakož je zásadní nevměšování se do jejich vnitřních záležitostí. V zápětí po tiskové konferenci Sověti obvinili generála Prchlíka z prozrazování utajovaných skutečností. Začalo probíhat vyšetřování a do týdne bylo celé 8. oddělení Dubčekem zrušeno.
byl zbaven funkce a nemohl se vrátit ani do té hlavní politické správy, takže jako jeho budoucnost jako vojáka byla velice, velice, velice nejasná a taky vlastně špatná. Generál Martin Zúr se na začátku dubna 1968 stane ministrem obrany ve vládě, v níž vkládají naděje příznivci Pražského jara. Konec roku už ho zastihne jako aktivního spolupracovníka okupantů a normalizátora společnosti. Kdo byl Martin Zúr? Generál Martin Zúr byl představitelem skupiny, která prošla boji za druhé světové války. Za druhé světové války nejdřív jako občan slovenského státu narukoval do slovenské armády, dostal se na východní frontu, tam přešel do zajetí a pak se svobodovci se dostal zpátky do republiky a už v armádě zůstal. Vystudoval v Sovětském svazu vojenskou akademii Týlu, to znamená byl jako specialistou na tyto záležitosti a byl jedním z náměstků ministra Lomského. Martin Zúr nebyl rozhodně nějakým politikem, byl tedy tím vojákem, vykonovatelem, který plnil přesně tedy vůli komunistické strany. Ale tam nastává ten zvláštní moment pádu Antonína Novotného. Na lednovém plénu, když se generál Šejna a jeho spojenci pokoušeli svým dopisem udržet Novotného u moci, Martin Zúr se poněkud překvapivě přidal na stranu Dubčeka a reforem a tím nastal zásadní zlom v jeho kariéře. Možná, že Martin Zúr už měl dostatek informací na to, aby se správně rozhodl a věděl, že role Antonína Novotného prostě už dohrána a že tedy to nové politické vedení, které se tam rýsuje, je daleko perspektivnější. 5. dubna byl zveřejněn akční program strany, jež měl občanům zaručit svobodu projevu, shromažďování, pohybu, zrušení cenzury a také změny ve vlivu KSČ. Strana slouží společnosti. To je její úkol. To je její nejvlastnější úkol. Čili když strana slouží společnosti, tak nemůže být nad ní a neustále jí komandovat a neustále soudruzi jí opravovat a neustále jí pořád nějak dávat do nějakých prostranků. Nový prezident Ludvík Svoboda jmenoval členy nové vlády a ve svém proslovu se ztotožnil s ideály Pražského jara. Jistě, že učiníme všechno proto, aby se prohloubilo, upevnilo přátelství mezi národy celé naší planetě. Ministr národní obrany, generál poručík Martin Zúr. Novým ministrem obrany se stal Martin Zúr, od něhož se očekávalo, že bude podporovat reformní hnutí v armádě. Alexander Dubček, protože právě v té straně měl podporu, ale ne tak výraznou, aby se mohl o ní, jenom o ní opřít, tak začal hledat podporu i ve veřejnosti. Jenže si v této době právě neuvědomil, že pokud bude hledat podporu i u veřejnosti, takže zároveň nad tím vývojem může ztratit také kontrolu, což se mu nakonec stalo. A tento vývoj, který byl stále rychlejší a rychlejší od jara do léta 1968, Sověti sledovali s velkými obavami. Už na začátku dubna zadal sovětský ministr obrany maršál Grečko svým vojskům úkol vypracovat plány operace Dunaj, čili obsazení Československa. Na jaře 1968 se v Československu v rychlém sledu začaly střídat návštěvy různých sovětských maršálů. Přijížděli na návštěvu a sondovali vývoj jednak v Československu, ale zároveň i vývoj v Československé lidové armádě. Dneska skončilo jednání se sovětskou vojenskou delegací. Sešel se maršál Grečko s ministrem národní obrany generál plukovníkem inženýrem Martinem Zúrem. Soudru ministře, co bylo předmětem vašeho jednání? To byla oficiální delegace, která byla u nás ze Sovětského svazu. A normálně je zvykom, že taky oficiální delegace se prevodí po určité době a obyčejně vždycky po změně ministrů. Na konci května, když tady byl maršál Grečko jako ministr obrany Sovětského svazu na návštěvě, už tehdy požadoval zrušení vojenské politické akademie Klementa Gottwalda v Praze jako takového
duchovního centra těch progresivistů v armádě, tak Dzur mu zrušení té vojenské akademie přislíbil. Takže už na konci května Dzur vlastně udělal tenhle ten významný ústupek. Koncem července a v prvních dnech srpna se jméno Čierna nad Tisou začalo skloňovat ve všech světových jazycích. 29. července sem přibyly dva zvláštní, ostře sledované vlaky. Jeden s československými výsostnými znaky, druhý se sovětskými. Nakonec došlo k jednání, při němž vedení KSČ mělo sovětské straně vysvětlit, co se to v Československu děje. Brežněv apeluje na československé vedení, aby znovu získalo kontrolu nad společností. To znamená, aby znovu zavedlo cenzuru, aby eliminovalo projevy československé občanské společnosti. Dubček hovořil o tom, že tedy komunistické vedení má kontrolu nad veřejností, nad ekonomikou, nad tím, co se ve společnosti děje. Probíhaly i utajené osobní rozhovory mezi Brežněvem a Dubčekem v kupé vlaku. Obyvatelé Československa napjatě čekali na výsledky jednání. Celé čtyři dny, kromě oznámení o zahájení jednání a jeho pokračování, nevyšlo odtud na veřejnost ani jediné slovo. Československý rozhlas byl bez informací. Ani po návratu delegace z Čierné nad Tisou nebylo jasné, co je výsledkem setkání. Věřte mě, prosím vás, jestliže přicházíme šťastní, tak asi k tomu máme nějaké důvody. Přece pro Boha nejsme žádní herci. Prosím vás, já nemůžu říct v jedné větě všecko, krucinál. Lidu bylo nakonec řečeno, že reformy budou moci pokračovat. Výsledky mělo potvrdit oficiální jednání v Bratislavě, tentokrát i za účasti představitelů ostatních socialistických států. Město na Dunaji vítá hosty s nevšedním zájmem, s přátelstvím, potleskem. Znovu tam bylo apelováno na Dubčeka, aby ustoupil z té své politiky dosavadní. Dubček znovu ujišťoval všechny přítomné, že situaci zvládá. Nakonec byla oficiálně podepsána obecná prohlášení o budování socialismu. Podařilo se nám pro tuto chvíli obhájit všechna cená 4S, za které se energicky postavilo celé Československo. Suverenitu, svobodu, spojenectví a socialismus. Unavený Dubček má právo na úsměv. Zdálo se, že došlo k dohodě. 3. srpna vojska, která tu zůstávala od cvičení Šumava, konečně opustila naše území. Zároveň ale v Bratislavě došlo i k předání zvacího dopisu, ve kterém konzervativní komunisté prosili Brežněva o intervenci. Dubček jako starý kádr, který vyrostl uvnitř komunistické strany, musel vědět a měl zkušenosti z té struktury, která ho vlastně vyzdvihla na ten samotný vrchol, že Sověti tohle nikdy nedopustí, aby se dostali do situace, kdyby se někdo z těch lidově demokratických států utrhl z řetězu. To prostě pro ně bylo nepřijatelné. V okamžiku, kdyby se Československo vlastně vypadlo z toho východního bloku, kdyby přestalo být součástí té Varšavské smlouvy, tak by vlastně došlo k odkrytí všech hranic, to znamená východního Německa, Polska, Sovětského svazu, Maďarska, a navíc by se zásadním způsobem vlastně rozšířila linie dotyku těch dvou bloků, to znamená západu a východu. Prostě dospěli k názoru, že nelze připustit, aby ten vývoj Československu dál tímhletím způsobem pokračoval a že je nutné ho prostě za každou cenu ukončit. Sedmnáctého srpna se Sověti se svými spojenci dohodli na tom, že zahájí operaci Dunaj. Na 20. srpna naplánovali, že na jednání UVKSČ bude konzervativními silami Dubček odvolán a vyhlásí se nová dělnicko-rolnická vláda, která přivítá cizí vojska jako bratrskou pomoc.
Martin Dzur jako ministr obrany ale o ničem z toho nevěděl. Dzur vlastně netušil, co se má toho 20. a 21. srpna dít. Takže když byl trochu naveden generálem Kodajem, že se má zajímat o situaci na předsednicu UVKSČ, tak Dzur teda se snažil zjistit, co se vlastně má dít, což se mu v podstatě nedařilo. Ve večerních hodinách byl Dzur odvezen do bytu sovětského pověřence, kam mu telefonovali Grečko s Brežněvem, aby ho ujistili, že jednají ve shodě s československou vládou. Vtip spočívá v tom, že Sověti si mysleli, že ten plán jede tak, jak oni se domluvili s Bilakem, Koldrem a ostatními a netušili, že vlastně v tom scénáři došlo k časovému posunu, změnil se program a jim se nepodařilo, řeknu, včas vyvolat tu krizi a včas odstavit Dubčeka. Pod dojmem mylných informací Martin Dzur vydal armádě rozkaz nejen se nebránit, ale dokonce spolupracovat s bratrskými vojsky. Pro toho Martina Dzura je z té zpětné perspektivy zjevné, že on se neorientoval v té situaci. Že tedy poslechl sovětské generály tak, jak byl zvyklý, ale že jeho samotného tedy překvapil prostě ten odpor, který v zemi vůči okupaci byl. Celé velení armády je v šoku. Dzur skolabuje zdravotně, byl vlastně odnesen na lůžko na operační správě generálního štábu, než se teda nějakým způsobem zpamatoval. A ta situace se vyvíjí dost složitým způsobem, protože na ten generální štáb vlastně volají z těch podřízených svazků a útvarů, jakým způsobem mají postupovat. Mezitím nepřetržitě zasedalo Národní shromáždění a KSČ uspořádala mimořádný sjezd ve Vysočanech. Sjezd ve Vysočanech zbavil reálné moci uvnitř té nejvyšší stranické hierarchie síly, které byly považovány za odpůrce reform, a navolil Dubčekovi ty síly pro reformní dovedení komunistické strany. A proti tomu tedy Sověti vehementně protestovali a chtěli a požadovali jeho anulaci. Sjezdu se ale Dubček nezúčastnil. Byl s dalšími členy předsednictva unesen do Moskvy. Prezident Ludvík Svoboda vytvořil delegaci, jejímž členem byl také Martin Dzur, a vydal se do Moskvy vyjednávat. Během toho jednání došlo k vyhrocené situaci, kdy část československých představitelů odmítla podepsat moskevský protokol, včetně Dubčeka. Tady Svoboda vystoupil s velmi tvrdým tlakem na tyto politiky a v podstatě je donutil k tomu, aby svůj podpis pod moskevský protokol připojili. V protokolech se uvádělo, že v Československu byl ohrožen socialismus. Přítomnost cizích armád na našem území je bratrskou pomocí. A až se podaří situaci znormalizovat, vojska odejdou. Doma byli představitelé státu vítáni, protože se ve zdraví šťastně vrátili. Následující týdny tak radostné nebyly. Československým vojenským jednotkám bylo nakázáno nadále střežit západní hranice před útokem NATO, i když ve skutečnosti byly sami okupovány a hlídány vlastními spojenci. V poslední době se objevují názory, že právě západní hranice není spolehlivě střežená. Co tomu říkáte? Já si myslím, jako určitě i všichni tady, že je to nesmysl a jako voják československé armády to považuji za urážku. V září vydal generál Dzur rozkaz, v němž nařídil vojákům navazovat přátelské kontakty s okupačními vojsky. To bylo na vaše pozvání? Ne, nebylo. Schůzka se přesto uskutečnila. O čem se hovořilo? Tak původně jsme nevěděli, s čím delegace přijde. Když přišla, tak měli takovou snahu hovořit s námi o navázání družby, zejména sportovních a kulturních kontaktů. No, jenomže zase to jsme nechtěli my, aniž to my jsme se chtěli zeptat na otázky, které zajímají především naše vojáky, a to jsou otázky politické, jako proč jsou tady, kdy odejdou. V následujících dnech Martin Dzur jednal s maršálem Grečkem o otázce dalšího pobytu cizích vojsk na našem území.
Dvůr byl mezi takovými trošku mlýnskými kameny, znamená z jedné strany na ní tlačili Sověti, z druhé strany vlastně na ní tlačili vlastní důstojníci a podřízení, případně i ta politická reprezentace. Ten jeho zdravotní stav nebyl nejlepší a v říjnu 68 měl infarkt. Z toho se samozřejmě posléze vzpamatoval, ale ten zdravotní stav nebyl úplně dobrý a postupně se v dalších letech zhoršoval. Jirka Holík, Nedomanský, volný, tam je gól! Gól! Jožo, gól! Jaroslav Holík. To, že ta situace nebyla dobrá, se nakonec ukázalo na jaře 1969, na konci března, kdy se odehrávalo mistrovství světa v ledním hokeji ve Švédsku, kdy naše hokejisti porazili sovětskou sbornou. Po prvním vítězství propukly v Československu nadšené oslavy. Brzy bylo zjevné, že tu nejde jen o hokej. Při druhém zápase českoslovenští hokejisti odmítli podat protivníkům ruce. Oslavy hokejového vítězství se proměnily v demonstraci odporu proti okupantům. Na mnoha místech došlo k útokům na sovětské vojenské posádky a rozlobený dav také symbolicky rozbil kancelář sovětské letecké společnosti Aeroflot. Demonstrací se účastnili i příslušníci armády, zejména vojáci základní služby. Ty střety vedly Sověty k tomu, že sem přijel Grečko a hrozil, že pokud dojde k dalšímu podobnému projevu násilí v československých městech, takže Sověti znovu vojensky zasáhnou. Zůr samozřejmě byl opět pod obrovským tlakem, snažil se nějakým způsobem bránit, že on za to nemůže, že Alexander Dubček nedal pokyn k tomu, aby armáda byla nasazena. Martin Zůr vyslyšel volání doby a reagoval na politické zadání, které bylo stanoveno. To znamená, tímto politickým požadavkem byla konsolidace armády, to znamená její, řekněme, uklidnění, její podřízení komunistické straně. Výsledkem bylo vlastně vydání rozkazů a jeden z nich v podstatě by se dalo říct stavěl vojáky z povolání před volbu. Buď veřejně vystoupíte před svými podřízenými a řeknete, že jste pro spojenectví se Sovětským svazem a pro oficiální politiku KSČ, a nebo z armády odejdete. Pod vlivem těchto událostí Dubčeka nahradil ve funkci prvního tajemníka UVKSČ Gustav Husák, který svým přístupem Sověty zaujal už při moskevských jednáních. Na první výročí okupace 1969 se Husáková moc, Husákův režim, dopředu připravoval. Po té zkušenosti s hokejem vyčlenil speciální zásahové síly, které měly při případných střetech s demonstranty zasáhnout. Hlavní míru sice nesla třeba veřejná bezpečnost, ale dost významným způsobem se na tom podílala i armáda, jak vojáci základní služby, tak vojáci z povolání. Výsledkem bylo 5 mrtvých a celé spektrum zadržených osob, různě těžce zraněných střelbou do davu a podobně. To byl výsledek toho jednoznačného Husákova rozhodnutí tu občanskou společnost zlomit násilím. Normalizační proces v Československé lidové armádě vyvrcholil čistkami v armádě. Ty čistky nezačaly zčista jasná, dá se říci, že už vlastně začaly v roce 1968 v létě, kdy nejdříve musel odejít ze své pozice generál Prchlík, následně potom lidé, kteří byli spojeni s vydáním memoranda, to znamená prakticky celá vojenská a politická akademie Klementa Gottwalda byla rozprášena. Václav Prchlík byl postupně vyloučen z KSČ, degradován na vojína a nakonec odsouzen k 22 měsícům vězení na Borech. Podle svědectví se k němu spoluvězňové chovali s úctou a oslovovali ho pane generále.
armádu muselo nuceně opustit tisíce vojáků z povolání a tento úbytek vojáků z povolání se prakticky československému velení nikdy pořádně nepodařilo nahradit. Propuštění profesionálních důstojníků z armády mělo neblahý vliv na průběh základní vojenské služby. Docházelo k šikaně, sebevraždám, zbytečným zraněním i úmrtím. Ročně takto zemřely stovky mladých mužů. Československá lidová armáda se stala nesmyslnou institucí, sloužící jen k potlačení svobody vlastního obyvatelstva. Jan Šejna si zatím užíval výdobytků kapitalismu a vydal knihu Pamětí. Václav Prchlík pracoval jako asfaltér, přičemž ho sledovala STB i vojenská kontrarozvědka. Jistě netušil, že o něm píše svou disertaci Condoleezza Riceová, později americká ministryně zahraničí. O Prchlíkovi psala jako o muži, který se pokoušel vrátit své armádě profesionální úroveň. Martin Zúr setrval ve funkci ministra národní obrany až do své smrti v polovině 80. let, kdy se zdálo, že poměry v armádě i ve státě zůstanou strnule neměné snad navždy.